Víš co, ještě dopadlo. Co ti dá, nevím. Tak si, máš ráda Peťu? Trochu. Tak si s ním dej takového toho jako přátelského líbanca. Ale jako tak 10 vteřinový, jo. Pěkný. 10 počkej, já to stopnu. Jiří, vole! Takže jo? Ne, 10. 10 se řeklo. 10 se řeklo, jo? Hej, proč? Takže 3. Hej, proč? Neho, připrav se. Neho, připrav se. Takže 3. To dělá. Neho, tam se otoč, tam máš 3, 2, 1. Teď! 21, Dobrý.